Čaute, dneska vás tu zdraví Šimkon a koupili jsme na burzi novou samicu, takže idem vám něco o ní natočit. Takže toto je ona, volá se teda mrkvička. Ještě není zvyknutá, vidíte ji takto. A je to teda, já jsem chcel původně českého strakáče, ale je to německý strakáč. Ale to je úplně to isté, akurát on má o něco větší uši, ten německý. Volá se teda mrkvička, toto je též mrkvička, ta nevíme, či bude mít mladé, alebo nebude. A tak no. A toto je ještě ňufík, to ještě necháme. Tomu se říká, že brezí, lebo ona si myslí, že je tot a no, brezí, že je. A prostě robila si moc skoro hnízdo. Ona si to robí předtím, než porodí, ale včas si to robila moc skoro. Tu mám Badina, tam je Dustin, tam někde. A my toho Badina dáváme vždycky sem. Či vždycky jako za králíkama, jak prvý sa s ním, no já, ale jak druhý sa s ním seznamoval Badin. Takže tak no, už má aj krmivo, vodu, to také to je to isté a to má také isté. Ty tu nekňukaj furt. A takže tak no. A teda, jak ví, ten německý strakač, jak už jsem říkal, má o něco větší uši než ten český strakač. Chcel jsem původně českého, ale nebyl, takže nezebrali německého. A na té burzi měli aj hadu, normálně, hadu tam měli. A gekonu, korytnačky. Barco činčila, tu jsem chcela, ale to mi nedovolili rodiče. Takže ještě tady máme tento krasavca, potom tu máme tuto. Potom tu máme teda tuto, no. Takže tak, no a idem to právě zavřít. Keď sa mi tento uhne, uteču. Vstávali jsme teda skoro ráno a musí to. Tak, čil zavřeme tuto. No, najprv zavřeme tuto. Tak. Tak. Takže tak, no. Takže to by bylo dneska všecko a uvidíme se zajtra a budu také natáčet video, takže čau.